Upozornění. V tomto videu se několikrát naskytne pohled na můj zadek. Tak to ve zdraví přežijte. Jak se vytloučuje čep, vole, no co čep, vole, řídel, šlapek, vole, když je uhla jak hovado, vole. Jo, to vám snad ještě radši ukážu, vole, co jste věděli, vole, jaký lidi ukážou být kokoti. To je co? Kurva, když nemám tu flexu, jak bych si to mohl odflexit, no? Uvidíme. Víš, jak vám ukážu dva způsoby. Tak vám ukazuju video toho, jak se nevyplatí šetřit na lasku. Majitel Babety se rozhodl, že si veškerý díly nalakuje sám. Jako barva, odstín, pěkné, podoba metalízy, jo. Vypadá to celkem slušně, jakoby na voko. Ale tady ten díl se jakoby povedl. Tam ze všeho nejvíc, ale přejdu k zadnímu zlatníku a nevím, jestli to vidíte, stejkaný to je, vypadá to, jako by to stříkal sprejem, vůbec bych se nedělal, metalíza se stříká hodně blbě, když to je lák, nejsem lakírník, takže kryt, přetěžu černý. Tady vzadu je rám, ten je taky černý, pochopitelně. Jo, a to se mu celkem povedlo. A jsem zase ze všeho nejvíc, protože myslím si, že to stříká asi jako první věc, je nádrž. To vypadá hodně dobře. Blbý je, že je jenom takhle na.
pohnede se a sporek odfláknutý. Jo, a taky přišly náhradní díly. To cvrčka si nevšimněte, ten je můj, ale zbytek je jeho. Každou chvilku by měl přijet, aspoň to tvrdí. Říkal, že přijede v 7. Máte tolik, kolik máte. Takže mizérie.